Krásný večer, Pajakuny. Hele, omlouvám se ještě jednou, že jsem nepřečetl třeba úplně všechny faxaby a resaby. Děkuji vám moc za obrovskou podporu a milý slova. A děkuji moc klukům, který tady poslali ty suby, nebo který poslali ten velký donate. You can switch the music source between gameplay and your arena settings. Okay. What? Počkej, to je Early Mordekaiser tohle? Pojď se na to, ty vole, je tohle zase Pentakill, když mi padl Early Mordekaiser. Jako ještě se mi otevírá disco docela. Ale jako Early Kartáč, teda Early Mordekaiser, a ještě navíc mám už Javelot Gauntlet. Okej, co dělá tohle? Okej. Vítej v Brnu! To asi nevyhrajem, co? Ori, děkuju moc za subscribe, vítej. Já nevím, jestli na senu můžu stavět spell crit, ale udělám to. Co máte, vole, za itemy, ten Magor? Ohoho, nice! Můžu zkusit rozjet ty jazzovače ještě, když budu hrát Barda. Když já už mám udělaný spell crit. Jsem asi neudělal dobře. A potřebuju spíš AV itemy než AP, že jo? Jsem posrál, ale... Okay, jak to uděláme takhle? Jako mohl to být chosen. Chosen tam, Kane, zatím. Že mi připadá, že je všechno hrozně silný od začátku. Já jsem druhej na kolečku. A mě mi tam zůstane ta kapka, mohl bych udělat Shujin se spellcritem. Ok,
Teď už je jasný, že musím hrát APčko. A dá se hrát s tím ten Bard, koukám, ty vole, do jazzu. To je Bard kartu s itemy prostě, co mám teďka. Nevím, jestli se to dá hrát na někoho jinýho ještě. Já jsem bohužel zkombinoval ty itemy moc brzo s tím, že to je jasný pentakill, když mi přišel Morde alebo na... To není čtyřková jednotka, ale trojko, a jsem se nechal baitnout. My moc League of Legends nesledujeme na hitpointu. Zkouším to takhle. Díky moc za super akci, frajer, co zpíval a Mumu song mě málem dostal k slzám a Sex Pistols cover byl jak Troublemakers mě úplně zničili. Na příští akci účast povinná. Tak to mě těší, kamaráde. Moc děkuju, Max Maliane. Díky moc za donate a snad se stoužil teda na maximum. Počkej, teď já je můžu hrát všechny vepředu, ne? Takže takhle. Víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. Dobrý večer. Dostávají ten Randuin, nedostávají, že? Když jsou takhle. Takže musí být takhle. Takhle zase nedostávají loket. Tak to mám docela na hovno kombinaci tam, ne, vole. Tak to se vyplatí víc ten loket, než ten Randuin. Tak to vyzkoušíme takhle nějak, no. Dobrej split focus. Dobrej. Oh, Gnar, nice. Peníze! Já se začnu šetřit, stejně prohrávám. Vy, že jste král? Vás teda volit nebudu. Už zase, dobrý večer, přeji ex na pilov. Tohle nemůžu dát Reforgersu. Bruno Martíne, děkuju moc za 35. Zkrát díky. Tak teď ti vypadá, že omylem vyhraju.
Battle itemky. A teď je otázka, jestli je lepší Titans, a nebo Mordekaiser itemy. Chlapci, co je lepší? Titans nebo Gargoyle? A teďka asi udělám Titans, protože ten můžu hrát potom na cokoliv skoro. A zároveň mám vepředu tu dummy, takže nevím, jestli ten Gargoyle bude mít takovou value. Má kartáče už, když ho vzal, ty vole! Nemyslím, má cenu pro mě, abych roloval vůbec. A další, kdo hraje kartáče. Můžu brát Akali s kapkou, to je v pohodě. Kritikál už nutně nepotřebuji. Armor, když tak taky cajk na Sunfire. Víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. No i když, měl jsem vzít kapku a udělat raději asi Redemption. Sabukate, díky moc za 30. Hledám do přední řady. Dnes to promlátím přes ty tanky, ale tak jako mohl bych. Když se mi nezabijou toho Yasua, tak zabijou. Nebo? Nice! Oh, nice. Very good weather today. Vezmu 5 Edgelordů a tím to asi nechám pořád na tom Josefovi. Protože nemám na koho jinýho zahrát itemy a je to můj chosen. Na mě to aspoň trochu posílí, ale nevím. Tak jakmile to bude možný, tak jakmile najdu kartáče, tak přihazuju itemy
Já vám nestihne vykástit ten Yasuo. Jo, stihl aspoň. Nice. Akorát nevím, jestli roluje prostě na sedmičce, no. Když máš jenom 10% teďka. Jestli se nevyplatí dát prostě po jungli spíš level up. Jakože to tak nejspíš udělám. Takže už to budu hrát takhle teďka. Padl Forghost, já jsem neměl místo asi. Okay. Ale ADčko, ale já jsem tam plácnul jenom teďka, než najdu něco smysluplnějšího, víš, pro mě. Okay. Ty vole, Bina Redrop je tady docela S-tier, podle mě. Mi chybí Yorick. Já nemám tu Akali. Musíme hrát Akali místo jednoho pentakilu. Že místo toho Olafa asi. OK. Nestihl jsem, ale nevadí. Bohužel přijdu o win streak, no, kvůli tomu. Nejde nic. Jo, Kejna tam hraju, máš pravdu. Teď to budu muset nějak vymyslet. Nevím jak. Kdyby tam byl Yorick, bylo by to super. Tvoje, je tam znova Kejn.
Dělám Unix Park na Vega. Se nejspíš. Já vůbec nevím, jak to mám hrát teď. Já vůbec nevím, co to dělá. Dostane binary airdrop. Já chci dát 7 pentakillů teďka už. Dělám sračky tady. Oh, já prohrál. Třebu zapojit Gnára a Olafa. Zatím necháme takhle. Tak ale už tam nepotřebuješ. Spíše si nehrát potom 4 executioner teda při level upu. Mě tak jako napadá, víš. Okay. It is the end. Můžu hrát asi takhle, ne? Ona je Edgelord. Tady přicházím jenom v Bruisera, takže Olafa dáme na stranu. Se staví na Kejna za itemy. I on staví magic itemy. Uděláme tohle v tom případě. To akali zahrajeme tohle. Akorát nevím, jestli to okay, naprosto můžu hrát takhle jako vzadu, ale co už. Přemýšlím, že reforgenu itemy teda. Mám raději něco na Kejna případně. O, nice, to cinklo. Thank you.
Takže karta až damage 5500, dáme asi level potom. Přehodíme ty itemy asi nejspíš. Uvidíme, co nám teďka padne z kolečka teda. Jako je tam Yorick s infinitkou. Už není. Vezmu Mordeho a dám ten item na Kejna. Nevím, jestli zrovna tak speed teda využije nějak moc, ale... Děláme to takhle a on dostane item. Ne, špatná postavička, ne! To nevadí. Já už zkusím rolnout teďka. Ne, Edgelord teda. Můžu to ještě nějak nakombinovat silněji, teda, jestli to mi třeba pomůžou 4 executioners víc, tak to jako můžu přehodit na tu Akalis a... tím Twitchem možná. Chce bych najít Vex. Nebo něco takového. A zeslabím si frontline. Když to je blbost asi. Vy, že jste král? Vás teda volit nebudu. Ahoj mladíku, po mesiaci opaď 10/10 nevím, ako to robíš, že nám takto vyfarbuješ Twitch ty jeden. Inak jak sa máme, ex na pivrtulka. Zahrajeme si dva itemy na Kejna. Jeden item tady na Strejdu. O, velký power spike. Velký power spike. Radku, díky moc za 16 měsíců, děkuju.
já myslím, že už to asi jako moc neposílím ten board. Maximálně když najdu... Když najdu toho Kejna. To je podle mě jako jediný, co... Co mě jako výrazně ještě dokáže pomoct. A tady koukám, že je tu Stark Kane, takže se bude hledat těžko. A hraje ho jako tanka, zajímavý. Jsem měl nechat toho kartáče možná spíš na lavo, ale tak to nevadí. A bum, prás, pojď kartáč, pojď. Oh no, fuck. Jsem nevěděl, že nehituje celou mapu ten kartáč. Byla plus 15 AP, to fakt není žádná sláva teda, ale jako já to nemám čím nahradit teďka. Prostě smůla, no. On stejně hituje tu backline tím účkem, co je ty vole, proč to tak trvá, než něco udělá? Já myslím, že když ho na pozici doprava, takže prostě hnedka to schytá, ta frontline. Tam Jurik, to je milé, ale... Víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. Maldo, díky moc za 14. Děkuju, kamaráde. Ono se to nezdá, ale tohle mě nějaký dost posilní. Tam přesně napsaný, jo? Jo, jenom 5 cílů ultí, aha, tak proto jsem měl předtím pocit, že ultí skoro všechny, protože když ho vytáhneš na nižších levelech, tak to vypadá, že fakt ultí celou mapu, ale potom už to taková sláva na ně. Jsme zkusili trojkovýho Mordeho z toho ještě udělat. Raven Shroud, nevím jak moc mi pomohl nebo nepomohl, ale úplně špatný pick to nakonec nebyl asi. Dvojkový Jhin a Wise. Tohle těžce nedávám, vole. Nebo? Jo, dávám, vole, dávám. Zvažuju ty executioners, ne, že ne. To je asi škoda prostě. Přijdu o tohle, že jo? O Jorika. Nepřijdu. Přijdu o Guardian na Jorikovi, jo.
To chce najít toho Mordeo. Kejtu Starkane taky moc hezký. Ty už je proti mě jenom ten Gargamel. Respekt, brácho. Jsem to pozičně úplně nevymňouk. Ty vole! To jede. No nic, jdu si dát dlouhý spánek po tomhle víkendu, na který budu vzpomínat při snění. Tenhle sraz byl neuvěřitelný a lepší slova než boží akce doufám nikdo jiný nenajde. Doufám, že se ti líbil můj tříměsíční plán, který nakonec vyšel jako jedna z největších stran z tohohle srazu. Podle toho, co mi lidi děkovali na srazu, nebo co mi psali soukromou DM. Ještě jednou děkuju za úžasnou akci. Ale prosím vás, já dneska musím dospávat. Takže já se s vámi rozloučím taky. A jdu chrápat. Každopádně díky moc krát a za neuvěřitelný víkend. A ať už vy, co jste přišli za mnou na mečer, anebo vy, co jste byli na koncíku, bylo to absolutně, absolutně úžasný. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.